A teď se mi stalo takový to, že se ti jakože zčernila mi obrazovka a slyšíš takový ten zaseklej zvuk, taký to tak a musíš restartovat počítač, nic nejde, Ctrl Alt Delete, vůbec nic nejde prostě. Oni tam něco. Já mám stejně za PlayVSync. Takže je to jedno, víš co? Víc jak 60. Zdravím, Kubule. Uvidíme, když mi to udělá znova, tak zkusím to, co si řek, dát tam neomezeně. Čekat, mohl jsem se podívat na ty elixíry. Ale ty vole. Běsovolejnou, vole, kde jsem ho vzal? Měsíční práh, rtuťový rostok, kurva, vole. Nechápu, nevadí. Já teda nekeřího válečníka. To mi ještě nespadlo, jo. Olej proti drakovi týmu. Mně chybějí prostě ty, vole. Olej proti drakovi týmu. Vítrus na námelu. Nevím proč, já si prostě myslím, že mi chybí, vole, to. Že mi prostě chybí meče, vole, nebo já nevím, ne meče, no. Šestka ty mám. Tady mám na 12, ale nevím, jestli se to vyplatí, když tady hned je na 13 ten další, vole. Já si vyrobím asi tenhle spíš. Hele, ty vole, já taky, já jsem si právě včera, ne, včera se někdo ptal, nebo předevčera, ať mu ukážu grafiku, ne. Tak jsem to udělal a já vím, že jsem si tam dával na nejvyšší, nejlepší, tady textur a měl jsem to úplně na nejnižší, ne. Říkám, do piči, co to je, ty vole. Ale stejně, hele, já jsem to změnil a fakt jsem vůbec žádný rozdíl, abych ti pravdu nepoznal, jako nějak extrémní rozdíl. A taky nevím proč, včera se mi stala taková věc, že jsem měl úplně takový kousek dál ode mě, tak to bylo všude rozmazaný. Ty kurvo malá. Že jsem to měl všude takhle, já nevím, takhle u Geralta to bylo v pohodě. Ale třeba, vole, tady jak už je ten strom, nebo prostě tady od těch míst, tak to bylo úplně rozmazaný jako kráva, takový, prostě já jsem si říkal, že už šilhám, ty vole, nebo já nevím. Že prostě mi jdou do píči oči. Ale naštěstí, ty vole, naštěstí to prostě byl, nevím, nějaká chyba hry nebo takhle a prostě po nějaký době se mi to spravilo a mě to fungovalo už. Prostě jsem to nepochopil moc, no. Taky divný to bylo. Jinak, kdyby to zase spadlo, nebo se to zaseklo, nebo vypadl stream, tak to zase zapnu hned, až budu to. Kde je ten třetí jelínek, kurva? To je jedno, budu dělat ten quest. Ale tamhle! Do píči! Chtělo by to zpomalení času. Žu.
Ty vole. Ne! Nice, easy. Počkej, tohle jsem nepotřeboval. Co to tam je vlastně? Gůlové. Toho druhého nemůžu? Asi ne. A zjistil jsem, vole, jestli tady ještě seš, Filuto. Zjistil jsem, že lidi nějak trošku víc sere to, jak si já ukládám hru, že nepoužívám F5 a F6, ale že furt prostě překlikávám takhle, uložit hru, takhle, takhle, takhle. Proč to neděláš takhle? Říkám, ty vole, nevím. Jako... dělám to. Prostě, vole. Prostě to lidi sere, vole. What is it? Got work for you, because you look to me eyes like a witcher. Am I right? What do you need? Need for my men to finish their work unharmed. But we got corpse seekers coming out all the while. Rid us of them, and we'll give you a share. Deal. Piss off, or ye still got legs. And bollocks. Už jdou. Do piči! On je mrtvej ten brácha. Toto já nemůžu, vole. Neměl se do toho plíst, měl to nechat profíkovi. Do piči, kolik jich ještě přijde, dělaj si srandu. What now, you piece of filth? Huh?
Do piči, to jsou zase jiný, jo. Tady ty nemám rád. Ne! Do piči, tady ty nesnáším, ty vole, jak vybuchujou. Konec. Mohl by být, ty vole. Thank you, sir. Saved our ride, you did. Here, take it. Your pay and a share of the horse and new fortress to dig up the dead. Godspeed now. His point about the breaking twain. Easy, tak co tady mám? Gulí krev. Got to hurry before the corpse eat this one below. Tady byl někde ten ohnivec, kurva. Beware the ghouls. Not one of the Baron's men, are you? Oh, you again. Looking for a pass? I've got a special price for you. I actually ran into your brother-in-law. Tended to the monsters too, but he was killed. What? You pulling me leg? Forget my offer. It's off the table, you git. Já to asi můžu. To je jedno, já mám stejně normální tu propustku, takže můžeš jít třeba do píči, idiote. Co všechno karetní ty, už 12 obluda. Veselá vdova, Geralt přijal zakázku, kterou na vesnickou dal hrobní. Dalo se, že vesnický hřbitov byl plný příšer, kde si za oběti vybírali malé děti, což. Nezdařené, jo. Falešný papíry. No a co ty vole, jebat. Já se to nemůžu, že chcípnu. Tady ještě poklad, takže bych jel sem. Thank you.
tady ještě opuštěná osada. Asi jo. Ale nejdřív se zastavím tady, když už tady jsem. O můj bože, to jsou tyhle, to mě sere. Tamhle ještě druhej. Pojď. Ježiš, ty jsi kretén. Ježíš, dýmku nepotřebuju. Dýmka na krek. No, počkej, já potřebuju inventář. Vůči lidem. Přísám, že ty lidi jsou pé na píču. Že jsou tam vždycky... Ty vole, ne! Tohle jsem nepotřeboval, já potřebuji toho skurvenýho lučišníka, ty vole, vždycky dát. Jsem mrtvej! No, ty vole, on je tady. Ty vole, tady ten ještě, o. Našel jsi v té první okresi v lese toho Odrina. To je ten mentál z dvojky, bych ho docela chtěl najít. Odrina, ty vole. Nevím, člověče, znám, vím, že jsem potkal nějakého Odolana. Jak vypadá Odrin? Jo, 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 ty sekerníci jsou úplně na ono, to stejný. Štítaři, vole, to je úplně to stejný. Nebo hodně podobný teda. Odrin, nevím, ty vole, nic mi to neříká.
A ten je v té první lokaci, jo. Já tam stejně musím do té první lokace ještě. Počkej, jsou tady nějaký ty věci zajímavý, ale tady. Trpasličí ta, slabší. Za chviličku bych mohl mít celý set zabijácký, ty vole. Look from your stall by the bridge across the Pontar. Got goods for the army mostly, but I'll make an exception for you. Look from your stall by the bridge across the Pontar. Got goods for the army mostly, but I'll make an exception for you. Dobrý, jsme někoho zachránili aspoň. Co jsem to chtěl teď? Ty vole, nevím, na té tabuli, jo, to bylo. Nevím vůbec, ty vole, kde by to mohlo. A jako jo, to jsem možná čet, ty vole, abych ti pravdu řekl. Já stejně jdu do té první lokace, takže... Na té tabuli říkáš, nevím, asi. Geralt learned that Cirilla, his one-time ward, had returned from afar, and she was in danger. He was to find her at the Emperor's command and Yennefer's behest. Taky tady to je dobrý, pokud potřebuješ jídlo. Tak ty husičky jsou fajn. Jak utíká. Bacha, dítě! Ale krávy nedávají nic, to mě sere třeba. A ty děti úplně dobře zřvou někdy, jak chlapi ožrali. Ještě kohouti dávají maso, slepice ne, ale kohouti jo. Pane, včera jsem byl úplně v prdeli z toho, vole, že prostě nebylo nikde jídlo. Nikde jsem nemohl nic najít, prostě úplně, tak jsem zabíjel všechno, co se dalo. A return customer. Welcome. What can I do for you this time? Jo, tak já jsem už byl včera jako zoufalej, dalo by se říct. Like you to forge something for me. Ale aspoň je dobrý, že tady to není rozbitý jako Skyrim. Zdravím, Lukiane. Víš, jako že zabiješ, vole, tady nějakýmu, vole, statkáři, ovci nebo něco takovýho. A vyjede na tebe s celou svojí gardou a ty vole všichni celý svět tě nahání, jakože seš úplně největší kriminálník, co kdy žil. Prostě píčovina, vole. Já jsem našel všude patterny na nějaký prvotřídní výstup, to jsou na 27. Ale já nemám ty základní kalhoty, to mě sere, ty vole. Vylepšený griffy kalhoty, ale nemám základní griffy kalhoty. Nevím, kde to je, ty vole. Na 13, na 16, na 14, 24, 5. A přiznám, že tady ty zbroje, tady ty
Víš, jako tady já mám třeba hadry. Co tady máš, ty vole, tady... Ale mně se to nelíbí, mně to připadá úplně hrozný a otřesný, úplně hnusný, ty vole, ty zbroje. Proto mám teď tu zbroj, ty vole, na druhý level ještě doteď. To mě třeba taky úplně sere, že třeba ty zbroje, já bych si je udělal, ale ty vole, vypadáš jak nějaký dvorní páže, nebo něco, víš, prostě úplně vypadá to divně, nelíbí se mi to vůbec, ty vole, ty zbroje. No, já mám na první level, ty vole, víš co, proto možná i dostávám takový čoudy. So long. Nic, taky se podívám, vole. No, čo, tady mám třeba plus 18 zbroj námrt. No, ale ty vole, vypadáš jak nějaký ty vole, cirkusák prostě, ty vole. Vypadám jak cigánský Witcher, ty vole, cigánský zaklínač. Nevím, vypadá to úplně otřesně, fuj, ty vole. To radši bojuju tady prostě v tom, že vypadám jako normálně. Už kaloty jsem si změnil, ty vole. Tady na takový... cirkusácký, vole. Sere mi to, vole. Show me what you got. So long. A jak to nebyl úkol asi. V mlejnu by mohlo být taky jídlo. Damn deer, stick the bark off the trees again. Zimulas. To nemám moc. Drž hubu, a ho tě zabil. Jo, tam jsou vlastně banditi.
co je, ty vole? Jo, dobrý měs. We'll flail your skin off. He's ours! Cunt's ours! Oh, you witch fucker! We'll flail your skin off. Curses! What's got you, curses? Go for the horse, son! Rise! Oh, come on! Vzal píčovinu. Zdravím, Metrdmane, jak se vede? Obložený chleba. Čekej, tady dole jsem byl, ne? Já si myslím, že jo. Její, zase jsem udělal... píčovinu, nevadí. Jo. Tohle jsem našel. Co tady ještě mám? Celý den. Srandistou. Mohl si zatím dokoukat to, ne? Já nevím, jestli jsi tady byl včera dokonce. Ale já jsem uploadnul to včerejší, co se stalo, ty události. Dokončili jsme... Jej... Přísám... Tady to nejde, proč je z toho koně. O, nejde. To je jedno. Kolem 11, jo, tak to si toho propás hodně, ty vole. To se nedivím, že čekáš celý den. Když končím, vole, já jsem končil kolik? Po třetí, přibližně, jsme končili, takže.
Tady to je přísám bohu, že tady to je úplně komický, vole. Prostě ty vole... Oh, to je úplně trapný tady to. Ne, to se mi vůbec nelíbí v té hře. Prostě ty vole pod vodou... je zaběž na dvě rány, ty vole, tou kuší. Ale když jsou nahoře na tom, na souši, tak prostě úplně brutální souboj, víš co, ty vole, na 5 minut. To je úplně komický tady to, ty vole. Sekernické kaloty a to je všechno, jo. Pěkná mrtka teda. Nevadí, když jsme tady, vezmeme si toho listík. No, nevadí, jo, díčo. Do píči, vole, ty mě tak sere to plavání na jednu stranu. Plave tak dementně, ty vole. Kde je ta kytka? Kurva. Seru na ní, vole, jebatý doucha. Zdravím, Richard Andre. Jak se vede? To plavání bych vyhodil do koše. Tak jako to plavání mi ani tak, jako když plaveš takhle rovně, ale vole, on furt plave, má tendenci plavat prostě dolů, ty vole. Nevím proč, prostě úplně divně se plave, ty vole. Možná s tou myší to bude lepší, jo, ale... Jinak je to takový prkený hrozně. V jaký části hry teď seš? Nevím. Jako jak to myslíš, v jaký části jsem? Já nevím sám, v jaký části jsem. Jako... Nevím. Dokončil jsem quest pro barona. Jako baron, prostě už to skončilo, už s baronem nic se řešit nebude. To už je vyřízený. To je všechno, co asi tak nějak to... A hledám furt Ciri, ale tu hledáš asi podle mě tak 3/4 hry. Mně tady určitě někde chybí prostě nějaký ty vole. Tady je kůň, to mě nezajímá, tady je tohle. Tady je ještě opuštěná osada. Já se zkusím porozhlídnout tady, protože tohle, nevím, fakt nevím. Já potřebuji najít ty první základní zbroje, bych chtěl najít. Tu zbroj Gryfa, zbroj Medvěda, a tedy. Protože já prostě nevím, ty vole, kde by to mohlo být. Podívám se tady. Ale te krádeš, ty vole, tady to, ne? Sem koukám, ty vole, klid. To bude vevnitř určitě. Ten set máš už prohledaný. Ale nemusíš psát za každou, nebo na začátku každý věty, to Stelson Streaming. Stačí jenom je stealthné, nebo to, nemusíš psát celý ten. A většinou stejně, když se ptáš jako na něco takovýhle, jako jestli mám prolenej svět, tak stačí se zeptat, abys nemusel psát vždycky to, nebo kopírovat, víš co. No, ten svět máš už prolenej. Jako svět, tady ten, dá se říct, tady tu první část už... Mám, já bych osobně řekl, většinu. Jo, tady mi chybí akorát tady nějaký opuštěná osada, takže to se ještě dodělám teď za chvíli. A jinak tady nemám všechno, určitě ne, tady jako mi toho chybí 3/4. Že jsem dělal spíš příběh, dá se říct. Tady, víš co, jak... Tady třeba v té trůle něco může být, víš co?
Píčoviny, vole. Já potřebuji ty paterny. Ale ty budou podle mě od kovářů. Are you here to show me what you're peddling? Zdravím bojkinci, které co baví po pár dnech hraní. Jo, baví mě to zatím. Deathmarch, máš to nahoře v popisu streamu. Jinak je to ta nejtěžší obtížnost na tuto hraju. Já vím, kde je zbroj Griffa. Tak mi to neříkej, jako ne úplně, jako je to přesně tady a tady. Tady na tým, jako... Víš co, na jednu stranu já si to chci najít sám. Půlí na... Jsem si vzal jen vodu, ty vole, klid, kámo, klid. On tě zabil. Esse Yondrain Ebrekir. Těžký souboje. Hele, abych ti pravdu řekl, na tuhle obtížnost jsou těžký souboje i proti vlkům na 6. levelu. Jako já mám teď, teď mám 11. level, myslím. Jo, 11. level, skoro 12. A můžu ti říct, že pokud neděláš to, co máš dělat, tak mě zabije i smečka vlků nebo ghoulů na 6. levelu. Jo, prostě není, je to dělaný tak, abys prostě musel dělat to, co máš dělat. Čímž je myšleno to, jako míchat si ty lektvary, používat je, mazat si olejem a ty meče a takovýhle blbosti před fightem. Jo, prostě připravit se na ten boj, vědět, proti čemu stojíš. Prostě nemůžu si dovolit to tam takhle vběhnout. Je, hele, podívej se, Griffon, jsem mrtvej, prostě nejde, jo. Musím uhejbat, prostě je, ty fighty jsou na delší dobu. Což se mi osobně ale líbí a baví mě to. Jo, není to takový, že já jsem koukal na nějaký ten, na nějaký jako, jak bych to řekl, že to hrál na easy ten člověk, tak to bylo sek, mrtvej, jako tento NPCčko, sek, mrtvej. A Geraltovi skoro vůbec nic neubírali, takže to mi docela jako přišlo takový, fakt jako pro člověka jen co si chce projít příběh a nic víc ho nezajímá. Ale osobně by mě to asi moc dlouho nebavilo. Můžu říct, že v bažinách, takže asi Velen, dobře. No, tak jako v tom Velenu toho nemám prolezlýho hromady, takže asi tak. A jako já mám Griffy, čekej, víš co, ono je to těžký, takhle, čekej, výroba. Já mám třeba medvědí boty, jo, já mám celý medvědí set, ale je to prvotřídní. Jo, a vlastně na to prvotřídní já potřebuji mít ty, tady máš třeba vylepšený. Ale na ty vylepšený potřebuji úplně základní medvědí, víš, jako vybavení. Tady o tom jde, já mám třeba, já mám i vylepšený Griffy kaloty, ale nemám ty základní Griffy kaloty, ale ani ještě nemám objevený ty prvotřídní Griffy kaloty. Víš, takže ono je to takhle rozdělený na ty tři varianty. Takže já jakoby jedny části mám od všeho, aspoň myslím, nebo teda medvědí a Griffy, ale nemám ty základní. Jo, to jsem zabíjel toho prvního Griffona asi půl až tři čtvrtě hodiny. Jasně, tak jako když hraješ... Když hraješ na to easy, tak neřešíš nic tady z toho, to si pamatuju... To si pamatuju ze Zaklínače té dvojky, jo. Na easy to bylo prostě, jen jsem běhal a švihal, nic jsem vůbec neřešil.
ale bylo to, ty souboje byly takový nudný zase. Bobbing about like shit in a blowhole. At your service. Ah. Which way you walk? Ne, buddy. Tak tady nic. Shall guide us straight to Novigrad. Hmm? Heard of the Vryhead Brigade? Your kind, sir. Non-humans. Tam něco svítí, ty vole, vidíte tam vzadu? Tam z toho jdou taky ty vole. Možná ze zhora se tam dostaneme. Promiň. Kurva, tak ne. Jedničku jsem dal asi půl hodiny, nebo hodinu, tak nějak. Zdravím, Torbíčku, dělal jsi úkol Dámy lesa, pokud ano, zabil jsi ducha stromu. Ano, dělal jsem Dámy lesa včera a nezabil jsem ho, pomohl jsem mu. Jo, takhle, fajn. Co se stane? Ale jako... co se stane? Jako ono se stane asi, já si myslím, to podobný, jako když to neuděláš, jo? Kámož ho třeba zradil, toho ducha lesa, jakože ho zabil. Jo, ale nevím, jak to dopadlo, abych ti pravdu řekl. To se dozvím, až se tady zastaví, ale... Ale... Co se stalo, vole? To bych ti spoiloval. Jako... Ten duch lesa se promění v koně. Nebo teda... Vezme na sebe, že ty tam musíš přivést toho koně. Tak vlastně vezme na tu podobu toho koně na sebe. A je tady ještě něco? A jo, tady to jsem chtěl. A jako na jednu stranu ti to vyspoiluju, když ti to řeknu. Hele, na jednu stranu já ho nezabil a výčitky svědomí mám taky. Nebo ne výčitky, ale je mi líto toho, co se tak nějak stalo, nebo událo, nebo jak bych to popsal. Prostě jako to, co jsem udělal tím, že jsem ho zachránil, tak to vedlo k nějaký pozdější věci, která osobně mě štve, protože tu věc jsem měl rád jako svým způsobem. Nebo ne rád, ale prostě líbila se mi ta věc. Takže víš co, to je těžký, hele, dokončit tu questovou linii, protože ty Dámy lesa se propojujou s tím, jak se to jmenovalo, s Vranohradem, s Baronem. A jestli budeš mít čas a chuť, tak se tady zastav a řekni mi, jak to dopadlo, protože mě osobně by to zajímalo, když nepomůžeš tomu duchovi. Páč, já jsem mu pomohl a nevedlo to zrovna k věci, co by se mi líbila. Jo, tam jsem nebyl.
No, tak prostě... prostě oni jsou dámy lesa, questová linka a... baron, ten krvavý baron, jsou, dá se říct, propojený ty questy. Jako ne samozřejmě úplně, ale svým způsobem je to propojený do sebe. Ale říkám, jako nechci ti spoilovat, co se událo nebo tak. Proto chci, aby ten duch zabil ty ježibaby. Právě, protože mě strašně serou. Hele, ten duch... já jsem mu pomohl, ty ježibaby on je nezabil. To je první věc. Ale on, když si vezmeš, on ti neříkal, že je zabije. Ty jsi chtěl, aby pomohl těm dětem. Jo, to on splní. Když pomůžeš duchovi lesa, nebo prostě tomu v tom stromě, tak on splní to, co ti řekl, že pomůže dětem. To splnil. Teď to moc nechápu. To jako mám vykrást, jo. Co tady mám dělat? Tady to moc nechápu. Opuštěná osada, vole. To je ale tady, ne? Ne tady. Ty mě sereš, tak já jdu načítat, no. To já tě nemůžu srát. Jo, hlídka jo, aha, takhle, tak to dík. Já jsem myslel, že to bude nějaký duch, nebo tak. Ačkej, tak já si poběhnu dál. Kolik dáme odpoledne? 12. Je tam jen ve dne. Pak tam přijdou lidi. Jo, takhle. Tak dík. Kolik jsi zaklínače zaplatil? Já jsem to kupoval na Steamu za 48 euro. Páč byla sleva za prvý přímo jakože těch 10% nebo kolik. A ještě jsem měl asi dalších 5% za to, že mám zaklínače dvojku. Nevím, já zkusím popojit někam dál. Že většinou se to respawnuje z dálky. To je jedno, jako, když to neudělám, tak to neudělám, jde o hovno. Vy kurvy! Neutíkej. V obchodě, jako krabicovka, hele, počítej kolem tisícovky. Jako, ale většina nových her, co výjdou nebo vycházejí, stojí plus minus tisícovku.
buď 999, anebo 1200 korun. A to jako je skoro, dá se říct, každá hra, co vyjde. Pokud jako na počítač, mluvím o počítačové verzi. Na PlayStation to stojí asi 1600, viděl jsem to i za 1500 snad. Pojď sem! To je svině! Paráda. Já ty zmrdy tady nemám. Možná to bude tady ta vesnice. Nebo spíš ten, ne, to u toho domečku jsem byl, tady nic nebylo, žádný gůl, nic. Nevím, tady jsem projížděl už víckrát. A prostě, nevím. To je jedno, seru na to. Hele, určitě, jako... jako... podívej se na doporučený a minimální požadavky na tu hru a pokud z toho budeš mít většinu, ať už z minimálních nebo doporučených, tak si tu hru zahraješ. Záleží potom, co máš za počítač a tedy, že jo. Kovem si, já mám jak, jako 2,5 roku starou grafiku, nebo tak nějak přibližně, plus minus. Kolem 2,5 let a hraju to na ultra. Takže jako za mě osobně je to dobře optimalizovaná hra. Že jsem kvůli ní nemusel kupovat nový počítač a blá. Jo. Samozřejmě někdo ti určitě řekne, že to je na piči optimalizovaný a že to je děsná sračka a blá, nevím co ještě všechno. Ale to prostě záleží... pod zemí tady jsem byl. Tady je to určitě. Tata. To je jedno. Očkej, já půjdu dělat ty úkoly. Uděláme tohle. Wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad. Tady ještě mám nějaký ty. Tak questy mi to nedalo. Hear about the job. Seems you got a problem. Some graves get dug up. If that were only it. Every now and then, a vile beast that come round the graveyard, devour what's fresh, then move on. Started again not long past. Thought to myself, just don't step out after dark and lock your door tight. But then a young'un went missing. From the graveyard? Nay, from the village. Tak hele, já se nějak nerozhoduju, co budu dělat, to jako, já dělám ty úkoly tak nějak, jak se mi zachce, jako nejdu jenom příběhovou linku a nejedu ani jenom postranní úkoly, jako pokud třeba udělám, já nevím, něco, nevím, ale já ti neřeknu, já nevím, vole, já nejsem zaměřený na něco specifického. Rate's fair, considering the job.
I know a bit about these things. See if I can learn what's out there. Jako nevím. Takhle ti to fakt neřeknu, ale to jako když se mě zeptáš, kolik bude končit stream, taky to nevím. Jestli to vypnu o půlnoci, že budu unavený, nebo to vypnu ve 4 ráno, taky ti to neřeknu, protože to nevím, že jo. Já ani nevím osobně, co tam mám moc za úkoly, jako vím, že mám, očkej, už bych mohl do toho města. Po stopách Siri, Novigrad, jasně, to můžu udělat, dá se říct, páč mě to sem i posíla. Jo, on je návštěv Tris, takže dneska bychom mohli udělat i tady to, já si třeba udělám nějaký postranní úkol, řekněme, abych si udělal třeba 12, 13, co já vím, a pak se vydám do Novigradu. S tím, že si ukovám nějakou zbroj, možná teda zbraně a tak, na 13 určitě chci ten meč. Chtěl bych nějaký stříbrný, ale ten asi nemám, to je jedno. No, ale do toho Skelligu se asi vydávat nebudu, že to máš tady až 16. Takže dejme tomu, dneska půjdu do Novigradu, později a za Tris se zastavíme. Takže to je asi tak nějak pro dnešek jako, ale jestli to splním nebo nesplním, fakt nevím a neřeknu ti to vůbec. Že to sám prostě nevím. Jo, jsou tam gůlové, nejspíš vypadá to na gůly. Definitely couldn't have snatched the kid from the village, though. Still, might be worth looking at those graves. Tady bude ještě něco než jen gulové. Dug up. No tools used, though. Konečně mám kořen mandragory, ty vole, takovou dubu jsem ho scháněl. A tady jich je, takže už vím, kam pro ně. Dug up with a hoe? Nope. Claw marks right there. Dug up. No tools used though.
Grave's been dug up recently. Smell of cadaverine's old, though. Overripe. Wonder where the stench will lead me. To jde někam ven, tamhle to. Ještě se podívám dovnitř. Ty vole, já se netrefím do dveří, oh my bože. Tam vzadu taky něco. Co by tam mohlo být, nevím, nic mě nenapadá. Čau, Nasi. Jak toho, že se rozhodl? Whatever filth lives here, sure chose an unusual place for its lair. Creature can use tools. Means it's sapient, or just plain clever. Somebody's doing some cooking. This, it's a human femur. A child's. Human skulls in a magic circle. Monsters clearly using them, drawing strength from the place of power. Gotta be a grave hag. Collected the skulls to draw the power through them. Confidence grew enough it started prowling the village. Need to take the skulls, force it to go back to the cemetery. I'll get it there. Jo, to vyzkoušej schválně. Jako mě ten konec, jako říkám, no, mě to docela sere, jak to skončilo. No počkej, vezmi lepky, oh můj bože. That ought to really piss it off. Now to lay low in the cemetery. It's likely to crawl out after dark. Počkej, až se setmí. Oh. Že by nebylo setmí, no.
Jo. Ale to stejně možná ještě budu hrát jednou, až budu mít novou grafiku. Jsem zvědavý, co to kurva bude, vole. Kurva, to vypadá spíš jako prokletej. Thief. Skulls he stole. My skulls. Ought to dig up his own. There she is. Right on cue. Ty vole, to má nějaký jazyk. Ten na kokot, vole. Jsem mrtvej. Já jsem kokot. Kurva. A je mrtvá. Ucho hrobice. Hrobičí mutagen. To je nějaký relikvie, ty vole, trofej. Uhu. Máme nový trofej. Jasně, no, tak teď už je to pozdě na ten návod. Já vím, že v tom... Jo, tak to byl nekrofakt, aspoň že tak. Černá krev, to jsem nepoužil. Tady to jsem měl. Irden, Queen, Irden jsem nepoužil. Nevadí. Aspoň, že to byl nekrofág. Bies. Olej proti reliktům. To piči, to je upír, jo. Ekimar. O můj bože, Igni. Vyšší upíři. Emiel Regis, vyšší upír. Já už možná umím ty, ne? Navrana na čerta, to mi je měsíční prach. Rtuťový roztok, ten musím koupit.
někde. Do piči, to je meč. Síla znamení, síla znamení, bonusové poškození kritickým, 13% šance kritický za šance zmrazení. Síla 10, šance na otrávení, boostu na zkušenost za příšery. Ale ten má 3 ty vole. Můj bože, ten je trošku hustej. Rozsekání, kuroliška, ne, polednice, bonusová zkušenost. Šance rozsekání na kusy, co je tady to? Bonusová zkušenost za lidi, nelidi, to je, no. Hrobice. Díky za follow. Takže to by bylo. A máme nový meč. Konečně aspoň v tomto. Tak jdem. Come on, Roach. Faster. Se podívám pak. Ty vole, nablblej králík. Teda zajíc. Třeba nějaký maso. Tak měl jsem jít, že jo? Já vím, co myslíš, tam jak jsem si dal tu značku. Hear about the job. And? It's taken care of. There was a grave hack that dug up the graves and snatched the child. Oi. So, how is the little tyke? Dead. Oh, 'tis as I thought. What about my reward? Oh, I've not forgotten, nay. Oh, musím. Thanks much for your help. Jídlo se hodí. Take care. Dvanáctka, wee. Let's go!
Něco tam utíká. Run, Roach. O, ten medvěd. To už jsem zabíjel. Ale co? Maso, co se hodí? Nebo počkej, nebo to bylo dál? Nebylo, to bylo tohle. Te kurva! Hajzlo. Bohužel to není kamarád, chce mě zabít. Ty vole, tady je... Ty vole! Pojebaný zajíc. Ty svině! Zdravím, Gorne. Dobrý, je to zábavný. Pokud tě baví RPGčka. Tak, to byl poslední? Ne, nebyl. Chceš v pasti! Uhu. A tak ty vole, to jsem říkal obecně, ne na tebe, jako je to dobrý, jako, nevím, dělá to ten otevřený svět, páč. Páč, dvojka mě třeba tolik nebavila. Jo, tady, tady je kovář, ale.
Ty vole, stávej, jajzle. A tak musím počkat, až stane. Nevadí. Trusty arms for all sorts, steel swords and strong maces for the menfolk, engraved nut. Like you to craft something. Očkat, nejdřív oprava. Co si vyrobím pak? Já vlastně teď mám ten, co? Mám. Já bych potřeboval normální meč, kurva. Nějaký sedmička. Teď už je to jedno, počkat, obchod. Máš nějaký plánky? Velenský dlouhý meč. Mistrovský stříbrný meč. Koupím. Velenský dlouhý meč. Tady není. Ne, ten jsem si nekupoval, jsem si kupoval ten mistrovský. Mistrovský stříbrný meč na 16. Salam. A mám tu novou mapu někde. První, druhá. Počkej, co to za pičovinu, kde mám tu mapu? Tady. Stopa symbolů spojených se zakrýní se ze školy kočky mě zavedla na další 4 místa, vyznačená stejným znamením. Překvapilo mě, že se piktogramy nalezené na každém z těchto míst nelišily od toho, který byl profesor Atimstein. Z knih pod chromovým strojem. Do pokynu jsem toto místo vyznačoval na této mapě. To už jsem četl, tyhle. Bezpečný průchod, jasně. Teď už jen dá ty znamení někam, to můžu dokalot tady to, znamení Queen, jasně, proč ne. Axie, Axie. Art. Proč ne. Tady to nemůžu nikam, tady to je do toho, průraznost zbroje, samozřejmě. Mravrání, zisk adrenalinu, šance otrávení. Zmražení, jo. Když průraznost zbroje se asi hodí k něčemu jinému, to je jedno. Síla Arva, nebo se počne, když zmražení, a dáme si tam teda to zmražení, jo, větší. Oni vlastně nemají no, jasně. Takže, úplně zbytečně jsem do toho dal ty, ale tak to je jedno.
Takže... jo, já jsem chtěl do té jiné vesnice další. Ne, do další. Ďáblové jáma. Teď nevím, jestli jsem chtěl sem. Tábor zbojníků. Tamhle jsou, tyhle všude jsou nějaký úkoly, jo, můj bože. Půjdu sem. To mám kousek. Ice encased his arm, like winter. Počkat, a mohl jsem si vyrobit možná něco, ne? A nemůžu. Nemám ekymařin useň. Čeká alchymie ještě. Bílý racek. Padesát, 150, 450, 450. 450 peček navíc. Útočná síla 5, mám zatím 2. Síla znamení. Síla znamení 10, síla znamení 5 a... Plus 20%, 450 HP, čekám, easy. Ho ho ho, nový meč. To píči, ty vole. Snozí Irden, bonus se poškodí šance kritickým, šance zmražení. Ty vole, ten je ještě lepší, jo. 13%. 14%. Art Axe je to stejně používám míň. 2% šance na kritický zásah. No, takže si nechám tenhle.
A co bylo tohle? Meč z Mariboru. Bonusové poškození kritickým zásahem, šance na krizi se nám. Tady ten nejlepší. Kůž trošku, jo, pod vodou je to to, no, hodně silný. Tak zase, nevím, lepší než kdybys bojoval s mečem pod vodou. Ale ty vole, z něj teď kapou kapky, to předtím nedělalo. Sranda. Ne. Not your lucky day. Tak to je vole. Do piči, to jsou 14, jo. To je 16. Sedu na to, počkej. To je na kokot. Wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. Nevím, že se to dělá, já to hrám na gamepadu. Mně to, hele, mně to nevadí to takhle přehodit a přečíst si to. Já jako... Nějak extrémně, že by mi to vadilo, tak... jsou horší věci. Ty vole, ty ještě žiješ? Ty vole. A je to.
pán je Vejpůl. Ty vole, teď mám jídla celkem dost, což je vynikající. Kurva. Nejslušnějšího neusím, že seržant Vejkrone, vážnému pánové, požádal si mě, můj dobrý pane, abych spočítal, kolik chlapců bych mohl sehnat na práci pro slavu císařství, zde jsou mé výpočty. To je můj vylecní pán, jistě ví, že zhleděné lhoty dokáže shromažit pár venkovanů, kolik to bude chtít, ale ty bych označil za druhořadé zboží, jsou to většinou dětkové a usmrkanci. Pokud tvá výsost myslí, že by našla uplatnění pro takové otravy, pošle posle páslo v svojáky z baronových služeb. Poté, co se jednoho dne na Camerala vyrazil jednou z nich do Kažavý pohrabáč. To byly dva tábory, jeden přímo vedle hradu, druhý jižní hranice Velenu. Tak tvá obdivuhodnost to jistě uvodla, hledají příležitost, jak si rychle něco vydělat. Takže pokud by nejvelectnější pán mohl poslat pár korun, blablabla, jsou píčoviny. Thank you, Witcher. You ought to come by Mulberry Dale, see me forge. I'll have something for you. A gesture of gratitude. Ohoho. Thank you, Witcher. Moruší, jo. You ought to come by Mulberry Dale, see me forge. Tady už nic. Fajn, takže tohle bychom taky měli. Morušín, tak jdem tam. Let's go! Úplně objíždím přísam. Aha, já jdu úplně jinam, než jsem chtěl, jsem blbej. Já jdu za tou značkou. Salnitr, paráda. Aspoň něco. Hmm.
A je to... Dám koníka. Hey there. Co to kurva bylo, ty vole? Move it. Whoa there, Roach. Mě úplně zavibroval ovladač, ty vole. A to se vždycky stává, když to. Já se podívám schválně tady, jestli tam není nějaký vles. Nechápu to. Not so fast, Roach. To je jedno. Let's go. Is it true? Northern women bathe once every 3 moons. Tam lékovář. Is it so the heaven sent ye? Nebourej do mě, ženská. Ty vole, počkej, tady ty. To je jedno, to vymožu pak. My guardian and protector. I thank you, I do. Could you make a plate if I provided the master's diagram? Nah, not could anyone else see it. Except for... What was his? Except for who? There was one fellow. Fergus, a dwarf. Worked for me for a while. With an apprentice. A lass. Know what became of him? They were good at what they did. So they moved to him, the perch. Baron. His men need smithing all the time. No lack of work there. To víme, kde je. Co prodáváš? Let me see what you're offering. Prodám ti meč. Meč. Tady ten je možná... Počkej, to je ten lepší, ty vole. Proč mám tady? Počka, teď to nechápu moc. So long. Tenhle ten jsem chtěl, kurva, tady ten můžu rozkraftit, tenhle taky. So, you want... Let me see what you're offering. Rozeberem něco. Griffý zbroj. Tady jí prodává, ty vole, prvotřídní griffý zbroj. Za 680. To si nech.
Ani nevím, kolik mají ty mý brašny kapacitu už. So long. Jo. Pak vyzkouším, když tak počkat. Nejlepší je vlastně meček, když jej vložíš do prázdné pozice. Průraznost boje. Zbroje. Má vůbec smysl to dávat do meče, který je na příšery? Příšery většinou nemají zbroje, ne? Myslím, že to je asi píčovina do toho dávat. No, tady útočná síla 0, že mi to přidá, co to je za píčovinu ten kámen. Úplně sračko zní. Ale otrava by se hodila. Ale to je jen 2%. Budu hlát zkušenost za lidi, ne lidi. 5%. 10% rozsekání jako si píčoviny. Na zmrazení, to je dobrý. Why we're up to our noses in frights and horrors, imps, Samovillas, mammoons, flying drakes, pikes, oh, and bats! Careful on dressing the stiffs. A coat's tough to sell when it's got blood. Pozor, pro nás se říká, že stroje mají uši. Varování, no, pokud to v lesích uvidíte, jak na větěch vysí nádhery jako z... Stravě jsem si myslím, že jsme nakonili něco z... Jsem čet, pomozte nám ho odehnat. Náš Falibor tuhle umřel, řádný pohřeb si nemůže dovolit, takže nějaký quest, blíží se Trizny. To už jsem dělal, hledá se průvodce. Mi to nedalo žádný questy. Vyhraj nad baronem jedinečnou kartu. Aha, dokonči sbíru gintových karet, aaa. Jo, to je ten mlhavec. Ty vole. I save being gentle for when I tear your mum's twat. You don't want it, the Baron's man will buy it. S ním nejde mluvit. Proč? Tady žádný quest nemám, ty vole. Tady žádný quest není, ale... A nebo už ho mám dodělaný. Jedno z toho.
fall.